Beautiful life. This was Prague, capital of the Czech Republic, Day LGBTQIA Pride 2025. Beautiful land, beautiful people. We are a global family for love, peace, of course, understanding. A ta část can you, tak se strašně často opakuje, to hnedka na to naskočíte, je to prostě can you acknowledge me. Takže pokud budete chtít, tak budu strašně rád, když si se mnou zaspíváte. Jak se máte? Jste excited? Jaký je Pride? Jdem na to. Can you be ready for something you've never seen? So many parts of me leaving at 17. And I'm not half the man that I used to be. Initially my pleasure is now fucking me. Let's go. I feel uneasy, they might be judging me. Can you acknowledge me? But at the same time, I want their flattery. Can you acknowledge me? Can you acknowledge me? Where does it lead? What is it coming for them and not me? But I seem to drown it out so well until I try and start to fail. And I'm not half the man that I used to be. And everything I love turned into misery. I feel uneasy, they might be judging me. Can you acknowledge me? But at the same time, I want their flattery. Can you acknowledge me? Can you acknowledge me? Já mám tuhle část vyhrazenou, je tam 1 minuta. Pořád z koncertu, takže si tady můžeme chviličku popovídat. Jak se máš? Jak se máte? Dobré, krásný, už neprší, super. Chtěl bych říct, jak je krásný, že jsme se tady všichni sešli, abychom oslavovali lásku, abychom oslavovali lidi, abychom oslavovali bezpečí a demokracii. Jste všichni moc krásný, moc děkujeme, že jste přišli, ještě jednou děkuji Slávkovi. Protože je to krásná písnička a strašně si myslím, že se hodí k Prideu. Já jsem chtěl říct strašně jakoby vtip, že jsem byl v pátek byl ve Friends a úplně jsem byl jako, že OK, musím zaspívat tu písničku, protože strašně jakoby relatuju, jelikož jsem strašně z malého města, kde byli 3 queer lidi a ten koukejte.
Pokud znáte písničku, tak budu velice rád, když ji budete zpívat taky. Santa Monica, I swear it's calling me. Won't make my mama proud. She's gonna cause a scene. She sees her baby girl. I know she's gonna scream. God, what have you done? You're me, bunny girl. It's at the club. I'm just having fun. I'm staging my heels. It's where I belong down at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing down in West Hollywood. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. Pink Pony Club. Oh, and John's on the floor. Cars in the bathroom and a light outside the door. Black lights and a mirror is so bold. Every night's another reason why I left it all. I think my wicked dreams I hear from Tennessee. Oh, Santa Monica, you've been too good to me. Won't make my mama proud. It's gonna cause a scene. She sees her baby girl. I know she's gonna scream. God, what have you done? You're a big bunny girl, and you dance at the club. Oh, mama, I'm just having fun. I'm changing my heels. It's right I belong down at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing down in West Hollywood. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. Pink Pony Club. Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. I'm gonna keep on dancing down in West Hollywood. I'm gonna keep on dancing at the Pink Pony Club. Pink Pony Club. Jasně úplně na kraji. By nepodporovali to, že jsem dělal hudbu. A pak když zjistili, že jsem když jsem tak bylo jako, že Miss Girl, A vlastně potom je písnička, kterou jsem napsal, jmenuje se Mami tati. Pokud ji znáte, tak budu rád, když budete zpívat se mnou. I hope I won't fucking cry. Dál nechci být, všechno kolem mě se hroutí. Mami, ty to víš, tak proč se teď se mnou loučíš? Já vím, že jste to neměli lehký, bylo mi 13, pokojíčku celý sám. Kdybych věděl, co všechno tohle stojí, vydal bych se na tuhle cestu znova dál. Uvěřil, že mě stále máte rádi, nenechat záštně vést tam a zpět, je mi to líto. Mami, tati.
Wow. Tuto písničku jsem napsal i k jedné speciální hře, která se jmenuje 1 a 1 a 1, kterou budeme hrát v říjnu v Arše Plus. Takže pokud budete mít čas, přijďte. Já jsem chtěl říct něco strašně deep. A to jsem byl jakože go Kylie go. Never mind, že nic deep říkat nebudu. Ne, tady to se jmenuje, tady ta další písnička. Jsem vydal nedávno, před měsícem, asi. Jmenuje se Krev není voda, protože, znáte takový to pořekadlo, krev není voda, že vlastně rodiče byli jakože naše pouto je vlastně důležitější než všechny jakoby ostatní, vlastně jako já, ale ono to občas tak bohužel nebývá. Takže pokud relatujete, I am so sorry, je to krev není voda. Krev není voda, tak proč se dýchám, vždy když ti volám. Samým obrázku jen na tebe myslím, roky ztracený čekám, že se vrátím. Vím, že tohle už není sen, a už vím, že jsem vlastně člověkem. Mám před tebou zavřít dveře, když jsi byl ten, co mě otevřel. To je ta další písnička. Další dvě písničky jsou vlastně nevydaný. Takže vlastně teď budete dělat takže what's going on. Ale já snad se vám budu líbit. To je ta další písnička, se jmenuje V náruči. A je to ještě takový jakože in work. Říká se to takhle. Takže mi když tak řekněte, jak to feelujete, jak to vibujete. Mezi námi zvláštní, když jsme spolu, ale nejsme si svý. Nikdy nevím, jak to myslíš, když mi říkáš, že jsme si teď blíž. Možná je to vše jen tě ztrácí. Kdybych mohl zjít všechno špatný vrátím, nesmažu vzpomínky na zlou. Když to bylo krásný, je s tebou. Já sám vím, jak je to náročný. Každý den náročný. Jít jen s tebou. Co se točí jen kolem nás dvou. Fakt fenomen, práce je
trávit ty letní večery sám. Alkohol a všechny ty látky, nevím a ten svět kolem nás. Teďka se mi říká, jak mi vlastně tady chybíš. Už ani nedýchám, tvůj zvuk se mi tak moc líbil. Nesmaže vzpomínky na zvuk. Když to bylo krásný jen s tebou. Já sám vím, jak je to náročný, není tě každý den náročný. Být rád jen s tebou, svět se točí jen kolem nás dvou. Znám fenomen práce, jestli můžeš mít, dělat stejný věci každý den. Můžem vzpomínat na lidi, který jsou už jen nám. Tady pořád vytahu. Já strašně moc děkuju, že jste tady. Je to pro mě strašně něco jakoby crazy, protože si pamatuju svůj první Pride, když jsem byl tady v Praze v 16, když jsem ještě nebyl out a byl jsem jakože wow, tady je to krásný, I want to be here like forever. A to, že tady vlastně můžu jakoby zpívat a šerovat s váma jakoby mojí story, je něco taky crazy. Takže děkuju moc, že tady jste. Čeká nás poslední písnička, já nevím česky, než nás vyženou, tak. Ta další písnička se jmenuje V té hlavě díl a já bych vás ji chtěl naučit. Je to velice jednoduchý, v refrénu se zpívá tvý hlavě díl, tvý hlavě díl, zůstat tvý hlavě díl a vy budete zpívat hlavě díl, takže já zaspívám tvý hlavě díl, zůstat tvý trošku jako, můžete víc nahlas, já klidně, ať mi prasnou ušní bubínky. Že to ne, že byste, ne. Tvý, zůstat tvý. Zkusíme to ještě víc nahlas? Tvý, zůstat tvý. Banger. Hit it. Myšlenky v hlavě o tom, jak jsme to měli být sami spolu. Cítit tvý doteky na kůži zrození. Teď jen vzpomínám, jak jsem tě bral domů. Víš, že jsem to myslel vážně, když jsem ti psal básně o nás. Mrzí mě, když už mi nepíšeš, možná je to schválně, nechám tě plout. Kdyby čas mohl vzít zpátky, stavit tvou ruku a jen si přál. Nezažili stejný hádky, nevíte, kdo tě zklamal. Očích co mi tak schází, celý vztah, kde jsme byli dřív. Slyšet tvý jméno mě pálí, přál bych si zůstat tvý hlavě díl. Tvý, zůstat tvý, zůstat tvý. Vždy osamocení, oči otvírám a ty tu nejsi. U mě v posteli, světla rozsvěcení, doufám, že to takhle bude lepší. Víš, že jsem to myslel vážně, když jsem ti psal básně o nás dvou. Mrzí mě, když už mi nepíšeš, možná je to schválně, nechám tě plout. Kdyby čas mohl vzít zpátky, stavit tvou ruku a jen si přál. Nezažili stejný hádky, nevíte, kdo tě zklamal. Očích teď co mi schází, v místech, kde jsme byli dřív. Slyšet tvý jméno mě pálí, přál bych si zůstat tvý hlavě díl. Tvý hlavě díl, zůstat tvý hlavě díl. Tvý hlavě díl, tvý hlavě díl, tvý hlavě díl, tvý hlavě díl.
máme tomu vymyšlenou chorošku, já jsem na ní úplně zapomněl. Tak teď! Ne, já si myslím, že musíme jít. Musíme jít pryč. Ne, nemusíme. Ne. Co kdybychom to dali znova? Ne. OK. Tak ještě jednou. Ale teď vás chci slyšet. Ať tam i lidi vzadu, co sem nepřišli. Ha? Tak ať slyší to vaše tvý love je real. Jo? Banger? Banger. Horký večery, myšlenky v hlavě mý, o tom, jak jsme to měli být sami spolu. Cítit tvý doteky na kůži zrozený, teď jen vzpomínám, jak jsem tě bral domů. Víš, že jsem to myslel vážně, když jsem ti psal vlastně o nás dvou. Mrzí mě, když už mi nepíšeš, možná je to správně, nechám tě plout. Kdyby čas mohl vzít zpátky, zabít tvou ruku a jen si přát. Nezačne stejný háky, nevíte, kdo tě ztrauma. V očích, co mi tak schází, jsem místech, kde jsme klidří. Slyšet tvý jméno mi pálí. Just sing it! Tvý, zůstat tvý, zůstat tvý, vždy osamocený, otvírám a ty tu nedesy. Ohněvý postely, světla dosvěcení, doufám, že to takhle bude lepší. Víš, že jsem to myslel vážně, když jsem ti psal vlastně o nás dvou. Mrzí mě, když už mi nepíšeš, možná je to správně, nechám tě plout. Kdyby čas vozí zpátky, zabít tu ruku a jen si přát. Nezačne stejný háky, nevíte, kdo tě ztrauma. V očích, co mi tak schází, že místech, kde se běží. Když je tvý nebo nepálí, aby si zůstal tvý hlavní. Zůstal tvý hlavní. I want you guys to fucking scream! Thank you. Vojta tady mohl být můj backup dancer úplně. They could describe everything as one single word. You know, like poverty. Mějte se krásně, to bylo všechno. I hope you guys had fun for the rest of the Pride. A já se jmenuji Slávy Fam. Já se jmenuji Vojta. Mějte se krásně. Oh my god, this song's so delicious. And you're like, gang, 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 gang. Se s vámi vyfotit, dáte ručičky nahoru. It's Singer, it's Slavic Fam, and this is Vojta. Myslíte, že nechceme odejít? Že jste přišli. Thank you very much. Thank you, beats. Krásná práce. A Vojta i pro něj! Alright, to bylo krásné. Tady je to dneska jeden hezčí koncert za druhým. Moc díky, bavíte se? To je krásný, to je krásný. Tak, co nás teď bude čekat? Já to zase v rychlosti projdu. Thanks to the organisers and everybody involved in Gay LGBTQIA Prague, the Czech Republic 2025.
We're a global family and we need to stand up for our rights. Everybody deserves. Live Summertime TV Worldwide. You can contact us at ccs1@gmail.com. Don't forget to friend and share the video.